V tomhle videu jsem se zúčastnil obřího Sirakariho eventu pro youtubery o 20 000 korun. Bylo v něm přes 100 youtuberů a všichni se museli pečlivě schovat před Sirem Jakarym. Koho najde jako posledního, ten vyhrává. Tak jdem na to. Připojili jsme se na server a já jsem se rozhodl, že bych se mohl s pár lidma zpřátelit. A tak jsem šel se Softym, Zitym, Lodym a Tomáškem.cz na Discord. Tam jsme vymysleli taktiku a mohli jsme si jít pro našich 20 000 korun. Já se nás najde jako první, ale tak... Bohužel. Tak ale jak budeme spolu, že jo, tak aspoň ostatní stranu. Možno. Tak. Nebudu vás vysvobozovat, krutá to smrt. Jste ready? Pinky. Jdeme! A jde sem, vole. Je, počkej, jde, počkej, jde všichni. On nás to portu na druhou stranu. Co v to je budově. To je k tomu kamení, jo? Jsem tady, pojďme, pojďme. Jsem s váma. Nežerte bobko na pojď. Běžte, jak vás ještě popohání ten Jakary. Běžte. Ne! S holem pryč nejdál, ty vole. Máš kole, to se trochu seká. Lody, nejde to. Ne. Za náma do bajky, bacha. Pojďte, jdeme tady, jdeme tady. Lody, kam jdeš? To mapa je podle mě to zvelka, ne? No, pojď, jdeme dál, do podzemí nejdem. Jo, teď máme asi tak 10 hodin. Je troll? Počkej, to byl troll. Kámo, jsme hej, můžem vyšplhat na tuhle budovu. Majky, my jsme se ztratili, oni, ale hej, to je pojďme pravda. Tady, pojďme tady, si postavit schody a zasekat to za sebou. A proč, tady máš ve a pak můžem slíst tady, že skočíme do těch pavučin tady. Jenom takovou, jako máte vole na to minutu. Pojďte tady, kopeme. Nebo jsou tam schody vevnitř. Jsou tam minuta. No počkej, jsou jako nejsou, no nejsou. Tak to vykopeme to sklo. Tady není cesta nahoru. Kamu? Musíme přes to sklo, tady. Pojďme tu, no. Pojďme kopat. A proč tu kopeme z téhle strany? To pobeja se z druhé, jde. A proč jsme... A tam jsou pavučiny. Becky se zabil, bo. Tady je Nick, tady někdo je. A jejda. Máme prvního hráče, s bohem. Výborně. Byl skin dřeva, pěkně jsem schovával, no, ale nesmí zapomenout shiftovat. No, jdem nechce mi jít na to druhou stranu, hoší, radši to kopat? Ne. Tak to naspotně. Tak jdi Tomášku, kopej. Tady už se nedostane, jo, dobře, Lody, to nedáme, Lody, já vím, že jsi opatrně, jako inženýr. Tomášku, pojď. No. Tohle je slepý, gáma. Tady nic není. Počkej. Lody, kde jste? Pojďte nahoru po těch schodech. O, čestka diamantový kalhoty. Nice. Já bych si měl tady ty věci dávat pryč, ty už to je docela zaplněný. Jo, podíváme se na hřiště, jestli není nikdo na hřišti. Máme tady čestku, ale pozor, scaffolding. Dobrá. Víte, co já ho rovnou využiju? Tak vystavíme se sem. Já si myslím, že hodně lidí mělo skin listí, takže očekávám, že budou na stromě. Tak jo, máme tady někoho? Ne, nikoho tady nevidím. Jo, tak ten kdo je poslední, tak to odkopte, ke tak hoši. Tady je dobrý. Víte, podívej. Ty kráso. Nové kompy! Hej, byste šli po té budově nahoru? Jo. Hoši, tu by se dalo čisto teoreticky možná vylez ještě vyšší. Hej, ty. Kde jste? Dá se. Hezky. A kde jsi ty? Tuto. Majky, tady. Softa, jsi softi. Softa. Počí, na až na střechu? Ty, já bych to pokračuje dělej právě, že? Hej, kde jste? Lody. Lody, kde seš? Tak pod váma hned. Kde jste? Já nevím, jak se tady dostali úplně nahoru až. Já tady vidím. Já jste úplně na střeše? Ještě. A doskočíme do těch pavučin? To bychom museli... No tak se schováme nahoru, tak... A nebo může být tady je taková polostříška. Vidíte? Tady, pojď tady odsaď. My bychom tam doskočili asi. No, jo, asi jo. Nebo já a tam se stejně bude dát nějak dojít, no. To bych neriskoval, že se tam nějak nedá dojít. Pane bože, jde do těch dveří! Já jsem tady trefil, nesmí se schovat. Pane bože, po schodech? No to snad ne, jestli slyšíme pořád díkat. Teď přestal, on zdrhnul. Kde je? Já nevím, jestli šel nahoru nebo ne. Do prčic. Já jsem ho ztratil, to snad není možný. What the fuck, kde je? Okej, můžu použít styk, ale já nevím. Tady ten barák je tak vysoký, on mohl utíkat klidně dál. Okej, víte co? Tady to si žádá o trošku detonace. Vím, že tady je hráč, já to obětuju. Tak musím těma TNTčkama trošku šetřit, přece jenom jich nemám za stolik. Tak, a s bohem, odpálíme to. Schválně si se ukáže. Kynuce se nefunguje, protože to odpaluju ze zdola. Výborně. Tady jste se dostal přes tu halu. No, tady jak jde softík, ano, tady doprava, teďko, ty se budeš. Tady, vole, jsem nad tebou, tady. Je tady, jo. Jestli to tam tak přeskákat, no, zvláštně. Je to jasný. Okej. Okay. Hoši, jo, to bude plán, a když tak skočíme na ty pavučiny. Tak ty, jo, nikdo nespojí tě to. To jste si dali za blok. Já mám nějaký clay. Já jsem zrol Andezet. Doufám, že nemá fly. To asi bude mít, určitě. Myslím si, že nebude mít. Když má pro sebe čestky týpek. Právě, tak nebude mít fly. Kámo, to je sebevražda tam skákat, to nedáme. Zi ty jde první. Ale aha. Jako do těch pavučin nedoskočíme, že jo? Tak ale je tam voda.
Lepší. Máme to furt vodu. Ale z té vody se bude dostávat těžko. Odsud. Tak ale furt lepší jako já ještě vydržte, já už jsem skoro nahoře. Pojď, já jsem se úplně ztratil, takže... Mašek už se prokousává. No, už jsem skoro tady. Ne, ale ta mapa je jako pěkná, ale... Takže obskok. Jo. Ne, nebudeme teď dělat, cože jste si dělali. Ale byli jste v nějakým tom horním patře? Tomášek je skoro nahoře, kam, když je třeba 5 pater pod náhoře. Tomášku, třeba shiftovat, vole, říká ti to něco? Já shiftoval celou dobu. Mašek tam trolí dolo. Tomášek CZ, čau. Tyva, a už vás vidím. Kudy máte, kde máte tu cestu? Hej, hlídejte těho Nick, uvidíte ho, je červený, tak hlídejte, kon se dáte, zatím budu tady kopat. Hej, když by něco, tak prostě skáču do vody, jo. Jako přesně, že? Uši, jsme vás do bariéra. Bariéra. Jaká bariéra? Tady je bariéra. Dá se to obísť, dá se to obísť. Tak? Jo, tuto. Hej, ale on nás podle mě jako bude počítat, že někdo s tím sklem se bude chtít prokopat nahoru, takže jako vás možná jít. Jo, tady se dá jít. Počkej, tady jsou... Jo! Command bloky, spadem se, nagrivujeme všechno. Jsme tady! Hezky! Počkej, hitovat se nemůžeme, dobré. Na šťastě. Jak jsme se sem dostali? Už doskočíme. Jo, už jde, fakt držte jenom shift asi. Jo. Tak on se za náma stejně tak jako... A zkus si pozrat nějaké unikové tyto, kde bychom mohli čistit. Unik je jasnej, kámo, unik je jasnej, vole. Jako odsaď do tý pavučiny doskočíš. Ale nedoskočíš. Já nechoďte po okrach. Do tý pavučiny odsaď bys mohl doskočit. Možná. Možná, no. Ty kráso. Jako Ružík dostal do lovička. Čistujte, kámo, radši. A hlavně nechoďte. A softy, který avkuje. Já vody pobustil. Ne, softy. Tak to je pod nami, jo, to je Tomášik, okej. Myslím, že to doskočíme z té pavučiny. No, právě. Já to první zkouším, jako. Kámo, jako. To asi ne, no. Jakoby to jsme posrali trošku. Jako takhle, ta voda je tak cesta. No máš je 5 pater pod náma zase, bude se teď dá stejný prostor. Já si myslím, že to doskočíme. No tak to není šance, ani odsaď to ne. A do té vody doskočíme ale. No nemůžeme se druhé budovy se nějak slanit třeba? Slanit? Můžem, rozhodně se budeme slanit. Taky replingu. Je, ale je tady nový mod. Slaňování. Ale my můžeme se skákat po tom skle dolů, že jo, to jenom protěžíš. No to je sice krásné, když tě bude nahádit, no. Ty to myslíš jako, že se dostane za náma nahoru? No a za náma je hned board, že to jsme úplně posrali, vole. Je to v pohodě. Ne, nevím, podle mě, když to dal na 1.19, on bude používat editor možno, potom. Okej, já jsem tvojí mámy doma. Okej. Okej. To je 32370 minus 562, to je za bordrem. Ne, není, to není za bordrem, okej. Okay. Týmci mě píšou nějaký náhodný souřadnice, ale já tomu, se tomu nechce moc věřit. Okej, okay, to stačilo. Trospe byl u bordru. No dobrá, border má 4 strany, ale... Okej, okay, border má 4 strany, to mě vlastně pomohlo. Víte co? Je na čase se nasadit elitru a udělat letecký průzkum tady toho lesa. Protože někdo řekl, je tady pár skinů s listím, takže by tady někdo mohl být. Jako tady by se to dalo seskákat, koukejte tady ten balkónek, já si myslím, že to by nás nezabilo. Hej, s rozběhem se to dá, ta pavučina, podle mě. Proč chceme jít na ty pavučiny? No, aby jsme mohli utíct. A radši do té vody, ne? No, to bych radši... Ale vody se nedostaneš už, chápu. Tady, kde se podřeš. Tam máš ten mostík, tam máš ten mostík vzadu. Taky nástupok, já nevím, co to je. Jo, vidím to, jest. Tak tam. Tak buď můžeme jít do té vody, tady. Tamhle, ale... nekoukejte. Kde je? U toho brick baráku. Tamhle běžíš. Bacha, nekoukaj se nahoru, koukaj se nahoru. Kde jsi? On měl enderperlu, to má enderperla, viděli jste tam, co to bylo? On se portuje nahoru. Oši, on se tam kope, on se vykopal, hore, oši, chovajme se radšej. Pojď tady dolů. Pojďme do patra, nechceme jít do patra? Já nevím. Já bych si svolal do předposlední patra. Tady předposlední patro. On to tam ničí, halo. Ne, na té střeše máme aspoň výhodu, že můžem skočit dolů, vole. No já můžu skočit i tady, já tady mám díru v okně. A skočíš to? Skočím to. No. Jsi si jistý, jo? No snad jo. To je zrovna ta bariéra, vole. Bude ta bariéra. Jo, tak to je dobrý, no. Pojďme na střechu a prostě se naskáčem do vody a splitnem to, jako ho chytí. Jo, když tam budeme šetci, nemá šancu nás toto. Já nechci vidět, jak šplhá pověží Terminátor za náma. No ši, počkejte, vole, pojďme přemýšlet, co teďka, musíme se přemyslit asi, ne? Ne, budem tady. Já bych počkal, ak by... No, ale zabírá se border, chápeš? Já bych skočil do té vody, to je možno jistější a nejtější o jindě. No jasně, je ale že zdraníme, počkej, tak. Zity, nevíš přesně, jestli se z té vody dostaneš? Jakože já dostaneš ten mostík a ještě, já bych šel hoši teraz, lebo už Jo, musíme. Hoši, tak jdeme? Jo. No pomáseně. Jdeme, 3, 2, 1, teď. Musíme jít ale všichni. Hoši, dobré, softík. Skončil to. Do prd***. Softík. Ty?